Dobrý den. Máte chviličku? Ano. Můžu se zeptat, máte pejska? Mám kočičku. A můžu vám nabídnout takhle tyčinku? Je to od Puriny. A jestli bych mohla poprosit, tak máme takovýhle formulářík, který byste nám vyplnila a byla byste informována o všech slevách a akcích, které právě Purina pořádá. Můžu vám takhle nabídnout? Tak pejska máme v rodině, tak to určitě. Tak super, tak to poprosím vyplnit. Jo, dobře. A jestli mi to vrátí, tak budu moc ráda. Přijde vám informace. Tak já si to tady u vás vyplním. Jo, určitě. Děkujeme. Já děkuju. Zdravím všechny, já jsem Natálie, hlavní koordinátorka z akcí a projektů Co se zvířat. Dnes jsem tu s paní Budilovou, která zastupuje Samuel Kočkám v nouzi. A ráda bych se jí zeptala, jak na nás narazila. Narazili jsme na vás na Facebooku, kde byla nabídka podpory od Nadačního fondu Co se zvířat, kterou jsme využili a do budoucna využívat budeme. Jsme za tuto pomoc velice rádi. Purina pro plan. Takže vidíte ve spolupráci potenciál. Ano, velký potenciál, velice nám to pomáhá při zásobování krmných míst, krmením, ušetří nám to spoustu času a je to pro nás obrovský přínos. Děkujeme. Je něco, co byste chtěla vzkázat Purině? Ano, velké díky. Moc děkujeme za veškeré dary, které dostáváme od Puriny pro plan. Děkujeme. Zásilku od My Dr. Dog, který spolu s námi pomáhá pejskům v nouzi. Nákupem krmiv od My Dr. Dog pomůžete zdraví jenom vašich pejsků, ale i těm, kteří to potřebují. Ještě jednou moc děkujeme a jeho projekt, který nám pomáhá tvořit, bude předán během příštího týdne. Energie slze dodává superdrinky.cz Martin Schuster. Kdo chce v slze býti, musí superdrinky píti. Děkujeme.